Cej, Creeper Cinema, dneska tady máme malý povídání ohledně Pet Simulatoru a ještě o jedném malém překvapení. To se můžete těšit na konci tohoto videa, na konci. No, takže jdeme na to. Takže, normálně se zapl, dneska jsem se zapl, ráno jsem se zbudil a říkám, tak co dneska budu dělat? A já nejenom budu hrát Pet Simulatoru po pěti, nebo deseti týdnech. Ok, říkám ok, takže jdeme to zapnout. A říkám ok. Tak zapínám Pet Simulator a já jdem teda na to a já jsem se teda zapl. Napil jsem se do Trading Plaza, jsme obyčejně, no. Tak hraju, až se ze mě kouří. A najednou, Visionary update, tak se na to dokouknout. Hello Rock update, říkám OK, jdem se napojit. No a dneska večer jsem zapl, protože, kdyby jsem vyšel ten update, to nevím. No prostě jsem zapnul Pet Simulator, když vyšel ten update. No tak říkám OK, tak zapnu teda Pet Simulator. Říkám OK, jdu zkusit hatchnout Hell Rocka. Novýho. Tak říkám, no tak mě nepadne. Samozřejmě mi nepadnul, co jsem říkal. No tak hrál jsem for dál. Pak jsem říkal, tak už to nebaví, tak to odpoju. No. Teď a potom večer, co jsem teďka natáčím, to teďka vidíte. Ne, to byl ten druhý den včera. Jo, tak jsem hrál Pet Simulator. A tak jsem říkal, no tak předtím dneska na Pet Simulator byl na hraní klouně. Tak říkám, OK, jdu spát. Říkám, to je tak, OK, další den, se zbudím. Říkám, OK, tak já jdu babice, jo, nebo zalejt, nebo tak, no. Tak OK, říkám, já to tam nechce, ale jdu tam, no. Tak tam tak spíš jsme na koloběžce na Brně, tak říkám, pecka. Tak tam jedu. A najednou. Potom přišel můj kamarád, to asi neznáte, taky natáčí na YouTube, tak taky vám dám do popisku. A překlad se mi to nějak lidi. No nevadí. Oj, lak, nebo lak, to není lak, jenom se tady spadla čestka. No. Takže jo. Takže teďka jsem byl venku, jsem nebyl od oběda do 7 večer nějak. Tak jo, sedl jsem si za komp nebo na mobil. Ok, říkám, tak já jdu zase za Pet Simulator, jdu to zkusit znova. Říkám, tak asi to nepůjde, no. Říkám, tak já potřebuji na vecko, jsem si říkal. Bo jsem řekl, že potřebuji na vecko. Říkám, tak já jdu na vecko. Tak. Ten se vrátil. A co mi teď padlo? Co vám teď řeknu? To budete čumět. A mimochodem jsem zkoušel na konci, to však toto vyjde na konci. No, takže se teda vrátíme teda k našemu překvapení. Jau, čestka. Dobrý. No. Takže moje překvapení je, připravte se, 3, 2, 1, teď. Nazdar kamaráde. Pozdrav do videa. Ano, mám novýho Hell Rocka. Mě dneska padnul večer. Před 20 minutami ani ne. Tak já mám, ukážu si nějaký ty různý fotky, co, nebo fotku spíš, která ani padnul. No, takže jsem extrémně happy. Takže pozdrav do videa. No. Ještě jednou pozdrav do videa. No nic. No jo. Ale jiné nevím, co na to mám říct, když jsem tak šťastný. Tyjo, já jsem tak šťastný, nevíte. Tyjo, pojmenoval jsem mu zase Zoe, po mým starým kamarádovi, nebo spíš bratrancovi, když to má bratrance. No jo, toto ještě, to když tak ještě miminko, to je mu teprve no, 2 měsíce, nebo spíš měsíc. A narodil se, řeknu vám, sobotu 9. září, čas 22.04. Tak
si tak napište do kalendáře a můžete mu za rok za sebou popřát. Tak jo. Tak já se tím teda na konci toho videa s Hello Rockem, se teď s vámi rozloučím. Pokud se vám toto video líbilo, se like a odběr a zvoneček. Díky za vaše video a zpět mi Discord, a teď se vám rozloučím, takže čus lidi.